V poslední době se ve světě hodně řeší umělá inteligence a v dnešním videu nechám umělou inteligenci, aby mi postavila loadout, který vyzkoušíme ve Warzone. Čau, já jsem Aris Bak, vítám tě u dnešního videa. V dnešním videu se podíváme na novou funkci na stránce True Game Data. Pokud nevíte, co to je za stránku, tak díky této stránce pro vás stavím loadouty, protože Tony, který vytváří tuhle tu stránku, tak testuje různé attachmenty, různé zbraně, které bere i ze sim.gg a díky tomu víme, co jaký attachment dělá. V posledním videu ale Tony představil novou funkci, která dorazí na tuto stránku, takže pokud si budete předplácet 500 Kč měsíčně, třeba jako já, tak si můžete od umělé inteligence nechat postavit loadout. Tato novinka na stránce zatím není dostupná, ale Tony právě ve videu ukazuje, co je podle inteligence aktuální meta. A podle ní je long range meta nová battle rifle, kterou najdeme v battle passu Cronan Squall a mezi SMG metu MP7. Buildy můžete vidět právě teď na obrazovce. Já jsem buildy zkoušel na střelnici a musím říct, že Cronan Squall trošku víc kope, než jsem zvyklej a VL40 česká má za mě trošku moc horizontální recoil. Pokud byste si zbraně sami chtěli vyzkoušet, tak kompletní buildy i s tuningem najdete v aplikaci Kod Unity. Dole v popisku videa máte odkaz. Schválně vyzkoušejte sami tyhle buildy, který postavila umělá inteligence a dejte mi vědět dolů do komentářů, jestli se vám hrajou třeba líp než moje buildy, který jsem vám ukazoval v předchozím videu. Dole v popisku videa taky najdete odkaz na originální Tonyho video, takže se můžete podívat, co je podle umělé inteligence aktuální meta. No a já jsem poprosil dva svoje kolegy, Péťu a Enterio, aby tyhle ty buildy podle umělé inteligence vyzkoušeli se mnou. Tak pojďme, kluci, AI loadouty. Podle mě Entery bude jako z nás jako nejlepší. Ten bude říkat, že to je fakt největší meta, protože Mausenký, že jo? Až na tu MP7, to se mi moc dobře nehraje. A jako ten Cronan je lepší, než to jsem si tady postavil já. Tak pome. Pojď Entery, já ti budu komentovat. Aha, ty se nevezmeš ani zbraň, ty vole. Pojď Zničo! Můžete když tak vyslíchat, kluci. Máte tisícovku za to. For Peters. Do you have money? No, don't worry. Give me money and... Můžu hrát you will survive. Mě zabil, kámo. Jo, můžeš. Chudák suchy, ty vole, mu bylo 9, vole. Fakt? To jsem nevěděl, to jsem měl jako říct, tam ještě jsem to hodil. Chudák suchy, ty vole. A někdo mi přijel výtahem. Ne, to bylo Tesla. Ne! Au. Dva jsou. Dva jsou? Tři jsou, nechoď tam. Aha. Ne, ty vole. Ten tam je nakle, no, ty nemáš prestiž. Aha, nebo Peťa tam má možná tým. Tahle hra se nepočítá. Pojď Entery, ty to udržíš jako jedinej, ty vole. Udrží možná tak moč a stolici, ale zbraň. Na mostě, na mostě, na mostě. O, ty to mi ještě snad taky, viď. A dá se mu dva hity. Musím tapovat. Ty vole, vidíš to, Peťo? Je to na tapování, jo. Ježiš, Entery, easy, ty vole, easy dodělávka. Mám meta loadout, kámo, nemůžu prohrát. Přesně, já se taky nebojím, že... Ten nejlepší loadout od AI. Nemůžu prohrát. Te kurčka, pojď! Kámo, ty vole, jak jsi tam lehnul, bučído. Děkuju za záchranu, Entery, jsi nejlepší. Ať to nezapnou. Oni to zapli, ježiši. To se možná dát znovu. Hej, já jsem ti tam dal precision, počkej. Jeden je skoro down, má jedno. Kde je ten druhý? Třetí. Vidím ho, je down. Ty nebyli, ty nadáma. Jeden down, ty kok, ale to dává, kámo, počkej. Ololololololo. Ne, má jedno. Jakože jeden má. Čau. Ahoj, kluci. Když se trefíš ale s tou battle rifle, tak dáváš petelice mi přijde. Já teda nevím, kolik měl plátů, ale... Já jsem kreknul tohle. Ale nechtěl jsem ti kazit radost, ale bohužel si zkazil sám, no. Jdu na ně čet, nebojím se. AI mi vytvořila loadout. Astronaut. Ještě že pomysloval. Pojď. Počkej, my jsme hodili bomby, vole, bylo vnitř. Počkej, já tam jsem. Au, ty kokt! Ne! Zabij ho. Na mě se vys... Mám umělou inteligenci! Musíš tapovat ten tedy na dálku asi. Jeden musí být u nás. Máte smoke? Mám. Přeběhnem to? Přeběhnem to a on stane. Pojď.
To je bolár ten entry. Běž, entry. Ty vole, kámo. Mám nervy na ně už, ale. Jako tam prostě nechal běžet samotnýho? Je tam trofinu. Já běžím, kámo. Trofy? To existuje? Tak to ti na hlavu, ty kým běž, asi jsi takhle dobrý. Má je s ničím, vole. Down jeden. Záda, ty vole. Kde zvuky, ty vole? On tam čupěl. Skáču na něj. Domy. Aha, on je tamhle. Já jsem idiot. Jdu si pro zbraně. Doufám, že tady není, jinak jsem dead. To by tady ten barák, jsem se koupil pláty. Flašky, zabiju tě, ty vole. On mě koluje, kámo. A mě by být dva jenom. Jeden je crack. Je tam Ford, kámo, je tam dva týmy, jo. Aha. Pol, no. Já nemám klíče, aha. Shieldy teda nemám klíče. Počkej, on mi věděl, jo, mají to adventskou, že jo, já jsem tam měl adventskou. Tak kámo, nesně, a! Tady nevidím v té zóně, ale prostě. Tady by měl někde být před tebou. Jo, přebíhám. Je krak? Ne, ten jsem nemyslel, a tam. Je nade mnou. Je dole pode mnou. U mě na střeše. Pěkně. Zkus dát rychlej gulag. Já tě když tak můžu koupit. Ale nemám moc času, kámo. No a on zaskempil loadout z věže, ty vole. Jsem dead. Kámo, tady jsou dva týmy, ty vole, zase. A nefajtí se. To je čupič, kámo. Je na loadoutu jeden. Ne, mám úplně jedno. Jich je víc. Jo. Jsem dead, je dobrý. On tady byl ještě jeden. A, zleva. Přede mnou. Tady. Čauko. Crack, ten druhý. Jeden down, ale trvalo to lehce. Mortar na mě. Ušenzí. Au. Au. Ne. Dobrej push, no. Špíkuje, pozor. Jo, špíkuje. Skočil dolů, dropnul, ne? Je down tady. Pěkný. Nahoře? Metal road. Tam precko. A skočil dovnitř, myslím, jo? Ze zhora. Nice. Skočili. Proč takhle hraje někdo? MP2, první patro, leží tam za stolama. Pa. Tam cracknutý nahoře. Letí na loadout, je na loadoutu. No, presi, že nám je. Má jedno. Jsme v TT, budce zase. Je down. Cože? Nahoře. Má jedno, ty kokos. Na co dáme? Aha, fakt měl jedno. Chtěl dát to fake info? Snipí mě týpek. Mr. Potato. Co děláš? No, je na klej. Přede mnou padá na loadu. Někom... Jež běž, že dokážeš. Ranu, 50. Jo, 60, to mám, no. Salute chat. Dozad gaming, jo? Jak ho zničil. Možná zkusit tu masku venku. Já ho neslyším, jo, aha, ale ty kok... Sorry, jsem promluvil zrovna v nejméně chvodnou situaci. Co to si nemohl, kámo, on vyskočil a ono to nejde slyšet, když skáčeš, jakoby jumpspot tíčkoval to. Oh, kámo, ten je vymazal tím vazněvem. Ten týpek u tebe one shot, nebo byl one shot aspoň. Ohle bude taky one shot. Nebyl moc one shot a trošku jsem neudržel recall, jo, vyplátoval jsem, ty vole. Situace, když se snažíš dostat to své těžké tělo na ten stun a on tě prostě zabije a nemůžeš dělat nic.
Dobrá MP, sedmička. Peťo, to je meta. Normálně loadout. To je meta, ježiš, ty to není vůbec zábava, kámo. No teď já neříkám, to hraje, že jo. V pohodě, nevíme to. Jo, prosím, můžu hraj normální věci, protože poslouchat tě, jak jsi otrávený, kámo, to psychicky nezvládám pak. Ať už má dobro. Já se soustředím tady, jo. Běžte mu poslat někdo nějaký jako peníze. Já mám tady maturitu teď, Black Sheep, musím zabít. Black Sheep je lepší prostě. On na vrchu nikdo není, jo? OK, takže ze zdola půjdu. Oni ještě. Jo, no, ze zdola. Jeden down. A ještě dva. A já tě zkusím. Zkus to, dík. Pěkně, pěkně, ty vole. Na tebou. To tu Kronena. No to, tady ten barák to byl. Jako, to jakmile to udržíš, tak si v cajku, kámo. Vidím ho. Tady jeden. Přibíhá, pojď po chat, pojďte chat, pojďte, pojďte, AI, AI. Ah, to kope jak koko. Je down jeden. Kope to, šlape to. Proč utíkaj? Se bojí, že jo? Víš, že mám AI build? Rek nahoře. Takhle. Kup. Ne! Dobr, narame! Ty vole, kdo to dělá, ale tohle do... Kámo. To si já... Kámo, mě je slé, kámo, ty vole. To není možný. Je tady. Počkej. Tohle ještě dvě miny, no. Jde nahoru po skorech. Oh, no. Dobrý, jede to si. Týpek, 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 shieldu se. No, já jsem nabíjel. Ach jo, ty vole. Mám jsem dal týpkové hit. Běží, běží, běží. Nice. Pojď, rychle. Do. On utek, kámo. Tak vedle skočil, no. Má jedno. Pojď, jo, pojď. Down. Čekaj, další letí. Já ti jdu pomoct, nebo já jdu na ten loadout, jo? Tady je týpek. Buď anebo. A jdu na střechu. Střílel někde z druhé strany. Jo, tam to je plava, je pod mostem. Okej. Okay. Je tam na tý červený pořád, já si zkusím dát tapování, ale... U mě asi downe, já nemám už. Kde? Down tam je. Já jsem dostal dozad ještě od Peti. Tam moc je? Kámo, někde stří. Já tu hru prostě mám rád, já vždycky zapřu po jednom a přijde zezad někdo a řekne si je lepší dohoda dozad. Hrdino. Co zase ty z toho backsideu? Kde jsou? To tam jsou brokovnicí. S tebou. Stanuju. Ono jako když se trefíš... To na stronghold, jo? Jo, když se trefíš, kámo, tak to dává petelice, ale fakt trefice... Pak třeba na 80 metrů, tak to není úplně jako nejjednodušší. Nebo aspoň pro mě, no. Do mě, jo. Mají tam cluster? Do vás tady? No, dva, jsou tři, to vás zabijou, já vás jdu koupit. Kámo, to bude nejlepší recenze loadout, to není ani recenze, ty vole. Spíš nechápu, jak si za tady tu funkci můžu platit peníze, ty vole. Nebo že to má stát peníze. No to ještě, ono to ještě není. Dostal krev. Jeden down. Vidíte ho, jo? Dobrý. Je sám ten týpek na střeše. Tohle je ty kráso. A ty kokt! Au. Hrozné hry dneska, kámo. Hrozné hry. Zítra už hraju normální loady. MP5 tě přestřílí, ISO tě přestřílí, M4 tě přestřílí. Ty nehitneš jako 100% těch shotů, že jo, i když je to silný. Jasně, jo. To prostě je daleko lepší hrát zbraň, která nekope a má menší damage, že jo. Fakt
To je. Jako ten Vel není špatný, ale MP5 se mi hraje daleko víc, nebo Vazněv. Aspoň jsme vyzkoušeli ten loadout a víme, že to je absolutní, jakože nic moc.